den, dámy a pánové. Já bych řekl několik věcí k tomu, co tady zaznělo. Panu Vašičkovi se vyjadřovat nebudu, protože on chudák není nemocný, to je od přírody, to nelze léčit. Pokračujete úplně stejně, zkusme to nechat být tyhle ty narážky. Druhou věc, kterou bych vám chtěl říct o tom je, že vidíte, jak tady pan Jirava je schopen vést diskuzi a jednání, včetně toho, jak někoho okřikuje a někoho neokřikuje. V neposlední řadě bych vám chtěl říct něco k tomu tenisu. Jak pan Jirava říkal, jak je o něj ohromný zájem tady na Praze 11, jak mu stojí, nebo telefonují, píší tady lidi, kteří hrát tenis. Mezi ulicema v Dubu Metková a v Benátkách bylo donedávna 5 tenisových kurtů profesionálních. Přestali fungovat, protože nebyl zájem, o ten tenis. Jedna a dvě, bylo to v obdobné vzdálenosti od rodiny. Co jste pro to udělal? Ježíš, ale skákejte do řeče. Bylo to v obdobné vzdálenosti. Bylo to v obdobné vzdálenosti od bytových domů, jako jsou umístěny tady ty tenisové korty. A ty místní obyvatelé, kteří bezprostředně s tím souvisejí, tak z toho začínali být velmi rozladěni, protože ta hra v otevřeném prostoru měla poměrně monotónní a specifický hluk. A kdybyste měli zájem, tak se tam můžete dojít podívat. Dneska už je to tam ve stavu totálně devastovaném, stavěli tam, začali tam montovat haly a podobně. Ale skončili ze dvou důvodů. Prvním důvodem bylo to, že hluk z té hry, z toho sportování, které je tady tak propagováno, tak obtěžoval ty přilehlé domy. Takže nakonec ty důchodci, oni už to mají za pár, tak jim tam natereme ty tenisové kurty, co tam bydlejí. A vy si to tam, co bydlíte v těch obytných domech, taky užijete. No a pak samozřejmě, když už tam ty tenisové kurty byly, tak se tam občas udělal turnaj. A protože ty sportovci jsou zvyklí jezdit všude autem, tak byly obestavěny ty ulice naprosto brutálně, včetně vjezdů do garáží, vjezdů do zahrad, na pozemky a podobně, protože tam najednou přijede na ten turnaj třikrát tolik lidí, než je kapacita toho sportoviště. Takže tenisové kurty ano, ale ne do obydlené oblasti a vlastně s jedinou, uvědomte si to, s jedinou přístupovou komunikací, která ještě zdaleka není kapacitní. To je asi tak všechno, co jsem chtěl říct. Já jenom k tomu doplním, že... Hamba. Ty neměli v podstatě žádné parkoviště, když to tady to parkoviště bude. Teď ti, co byli normálně přihlášení, jak jsem říkal, pan Mansour? Mansour, občan Prahy 11, zástupce jednoho z nejpočetnějších sportovních subjektů tady na Praze 11. Já jsem chtěl několik připomínek. Prvně asi na pana Prokopa, který to zmiňoval s ohledem na tělocvikárem, jestli on má zkušenost jakoby s tělocvikem v tomhle směru. Já tu zkušenost mám zkušenost, když tam máte nějakých 25 dětí, jste tam na ně sám. A tohle z hlediska těch tenisových kurtů je, nechci říct nesmysl, ale je to dost nereální. Jo. Souhlasím s tím, že s ohledem na halu, jestli by měli ty děti k dispozici tu halu, která je tamhle nakreslená červeně, tak mi to nějaký smysl dává, jestliže paní ředitelka říkala, že se to musí rekonstruovat, mi to mi smysl dává. Ale tamhle těch 8 tenisových kurtů plus těch 6 výškových kolových, to jako vůbec netělocvikovat. Tak to je jenom taková zkušenost. Pan Jirava říkal, že to bude využíváno školami. Mě by zajímalo, když používáte množné číslo, tak jakými školami, kromě Milíčů, to bude využitý v dopoledních hodinách. Tak jestli na tohle to můžete odpovědět hned. Na to neumím odpovědět, to je budoucnost nějaká, kterou bude řešit odbor školství a další, takže tohle to je... Jenom jestli, že hodina tělocviku trvá 45 minut, tak to než tam ty děti dojdou, tak jenom zamávají těm kurtům a odejdou okno zpátek. Tak to je jenom to.
Dobře, děkuju. Ne, já jsem nedomluvil, pane Jirovo, já jenom jsem chtěl, jenom chytím nit. A vzhledem tomu, já jsem řekl schválně to představení, že jsem tady za sportovní klub, protože já jsem jich teda tady čekal víc. Protože souhlasím s názorama paní ředitelky, s nějakýma názorama paní ředitelky i s jedním názorem pana Vašíčka, že děti by se měly hýbat. Nicméně tady ten projekt, protože Hammer Sport znám moc dobře, znám ho z Bráníka, znám ho ze Štěrbohol, tak je vysloveně komerční. To znamená ve odpoledních volnočasových aktivitách, kdy ty děti by se měly hýbat, a jak říkal tady pan Vašíček, nenechte se opít rohlíkem, ale přitom on opíjel rohlíkem. Ty děti nemají ten volný přístup k těm sportovištím, protože to bude využíváno komerčně. To znamená, jak za sportovce, tak i vy jako vedení byste měli mít zájem na to, aby tam byly nějaký veřejný prostory, kde ty děti se můžou hýbat ve svým volným čase. Jo. A sportovci, žádná z těch ploch, v podstatě možná kromě té haly, ta nevím, jak bude dimenzovaná, jestli typu Hammer Sport, Bráník, kde si myslím, že ty sportovci z těch klubů to můžou nějakým způsobem využívat, nebo Hammer Sport Štěrboholi, kde to pro ty sportovní kluby nemá to využití, tak si myslím, že by se místo některých kurtů tenisových nebo místo toho beach volejbalového, že by se to mohlo zúžit a udělat se tam plocha na fotbal nebo na nějaký jiný sport. Volejbal. Tak jenom.